Vzhledem ke zlepšení epidemiologické situace budou v Litoměřicích pokračovat setkání s občany. Za lidmi přímo do místa jejich bydliště vyrazí představitelé města a pracovníci městského úřadu. První setkání se uskuteční ve středu 8. září v 18 hodin na hřišti v Seifertově ulici. Chodit mezi lidi je, myslím si, mnohem lepší, než když lidi chodí za svými volenými politiky, a hlavně když přijde politik nebo kdokoliv z úřadu přímo na místo, kde je nějaký nepořádek, nebo naopak, kde je i nějaký pořádek a kde prostě je co zlepšit, nebo naopak se chce udržet dál to, co je dobré, tak se o tom pobaví přímo na tom místě a občan může ukázat přímo na konkrétní věci, co chci zlepšit nebo co chci zachovat. Bude to naprosto volná diskuze, napíšeme si všechny nápady, které občané vymyslí, a zodpovíme jakékoliv dotazy. Bude to opravdu na volné téma, není jednonosné téma. Někoho zajímá doprava, někoho životní prostředí, někoho nepořádek, jiný by chtěl třeba zvelebit veřejný prostor, aby tam bylo víc volnočasových aktivit. Opravdu cokoliv, jakkoliv, přijďte a rádi si všechno poslechneme. V pondělí 13. září se obdobné setkání uskuteční na základní škole u stadionu a ve středu 15. září se můžete se zástupci města sejít na sídlišti Cihelna v prostoru u restaurace Luna. Setkání organizuje Zdravé město Litoměřice a počítá s nimi nejen letos, ale i v dalších letech.